Pěkné a pěkný a příjemný středeční podvečer. Vítám vás při poslechu dalšího zpravodajského pořadu Studia Berlín Svobodného rádia Geopolitan. Dnešní vysílání bude tříhodinové. My necelou tuto první hodinu budeme samozřejmě věnovat aktuálním zprávám geopolitickým. No a potom si dáme 15-minutovou přestávku a pak máme dvouhodinovku, kde s Jirkou Froňkem probereme aktuální téma, a to jsou, a tím jsou prezidentské volby. Trošičku z jiného pohledu, než jak jej komentují ostatní, a samozřejmě potom budete mít prostor i vy, naši posluchači, na našem telefonním čísle studiovém. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer a přejdeme tedy hned k přehledu dnešních zpráv. Americký Fed zachraňovat klima jako Evropská centrální banka nebude. Šéf Fedu Powell odmítá záchranu klimatu. Světové ekonomické fórum zahájilo summit 2023. V Davosu bude Schwab s vlivnými globálními hráči budovat nový, nebo buduje nový světový pořádek. No ale u Davosu zůstaneme, protože globalismus končí a Světové ekonomické fórum je kvůli konci globalizace v krizovém režimu. Vstup Švédska do NATO se opět komplikuje. Proč? Švédsko a Turecko se opět přou o Kurdy. Odborníci v Německu varují. Nebezpečí výpadku proudu a blackoutu způsobeného elektromobily. Vrcholem klimatického šílenství je momentálně kompostování lidských ostatků. Slyšíte dobře. New York legalizoval kompostování lidských ostatků. Evropa, Ukrajina a ekonomika. Maďarský premiér Viktor Orbán si myslí, že Evropa válku prohrála, z ní těží USA. No a jak Evropská unie uměle vytváří nedostatek potravin? Evropská unie chce daněmi a zákazy tento rok drasticky omezit produkci masa. No a nakonec zmíníme také novou anketu. Měla by Fialova vláda žádat Evropskou unii o výjimku z dodržování cenového stropu na dovoz ruské ropy? Takže jdeme hned na první zprávu. Americký Fed zachraňovat klima tak, jak Evropská centrální banka nebude. Šéf Fedu Powell totiž záchranu klimatu odmítá. Šéf Fedu Jerome Powell odmítl výzvy, aby se americký federální rezervní systém stal zeleným, tak jako Evropská centrální banka, a pomohl zachránit klima. Dále předseda federálního rezervního systému Jerome Powell stanovil limity na to, jak daleko federální rezervní systém zajde při podpoře zelenější ekonomiky. Nejsme a nebudeme klimatickými politiky, řekl v úterý v projevu o nezávislosti centrální banky na fóru ve Stockholmu. Bez explicitní legislativy kongresu žádná zelená politika Fedu. Takto citoval šéfa Fedu Bloomberg. Fed má úzké, ale důležité odpovědnosti související s finančními riziky, související s klimatem. Ale bez explicitní legislativy kongresu by bylo nevhodné, abychom používali naši měnovou politiku nebo regulační nástroje k podpoře zelenější ekonomiky nebo k dosažení jiných cílů založených na klimatu. No a Powell obhajuje další zvyšování úrokových sazeb. Powell ve stručném
ve stručném připraveném textu nekomentoval přímo ekonomický ani měnový výhled. Řekl však, že, cituji, obnovení cenové stability, když je inflace vysoká, může vyžadovat opatření, která jsou z krátkodobého hlediska nepopulární, pokud budeme zvyšovat úrokové sazby, abychom zpomalili ekonomiku. Za 3 týdny se koná další zasedání amerického federálního výboru pro volný trh se zkratkou FOMC, který loni zvýšil úrokové sazby z téměř nuly na rozpětí 4,25 až 4,5%, údajně v boji proti vysoké inflaci. Úředníci letos usilují o zvýšení sazeb nad 5%, i když na příštím zasedání by dohodnuté sazby mohly růst o něco pomaleji. No a Fed je kvůli zelené politice pod tlakem. Powell řekl, že nezávislost Fedu veřejnosti dobře posloužila a dodal, že centrální banka si tuto nezávislost musí stále zasloužit, plněním svých cílů a poskytováním transparentnosti veřejnosti a kongresu. Předseda Fedu se dostal pod opakovaný tlak kvůli tomu, jak Fed přistupuje k řešení změn klimatu. V roce 2021 se někteří zákonodárci demokratické strany a levicově orientované skupiny postavili proti jeho kandidatuře na druhé funkční období. Obvinili Paula, že nedělal dost pro boj proti globálnímu oteplování. A když centrální banka obrátila svou pozornost k potenciálním finančním rizikům vyplývajících ze změny klimatu, vyvolala kritiku ze strany republikánských zákonodárců. A nyní se přesuneme k Evropské centrální bance. Prezidentka Evropské centrální banky Christine Lagardová chce klima zachránit. Pavel řekl, že centrální banka by neměla odbočovat a usilovat o domnělé sociální výhody, které úzce nesouvisí s naším statutárními cíly a pravomocemi. Prezidentka Evropské centrální banky Christine Lagardová to vidí ale úplně jinak. Chce rozšířit mandát své centrální banky a zachránit světové klima, jak před lety prohlásili Mark Friedrich a Matthias Wake. Powell dodal, že obnovení cenové stability může vyžadovat nepopulární opatření, jako je zpomalení ekonomiky. Cituji, protože nemáme žádnou přímou politickou kontrolu nad našimi rozhodnutími, můžeme tato nezbytná opatření podniknout bez zvážení krátkodobých politických faktorů, řekl Powell. Světové ekonomické fórum zahájilo počátkem týdne summit 2023. V Davosu buduje Schwab s vlivnými globálními hráči nový světový pořádek. V malebném a idylickém švýcarském Davosu se opět v pondělí 16. ledna sešla samozvaná globální elita, aby pod vedením Klause Schwaba diskutovala o dalším kroku přetvoření světa podle svých představ. Na zahájení summitu nechyběla ani předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen. Schwab a jeho následovníci si nadále pohrávají s myšlenkou velkého resetu, jejich myšlenkou nového světového řádu. To zahrnuje mimo jiné téměř úplné zrušení práv národních parlamentů ve prospěch technokratické světové vlády. Občané pak již nebudou o složení této světové vlády rozhodovat prostřednictvím voleb, ale budou o nich rozhodovat v tichém pokojíčku za zavřenými dveřmi. Schwab a jeho věrní, zodpovědný občan se stává výrobní jednotkou, která nemá dělat nic jiného, než otročit, platit daně a jinak držet ústa. Soukromé vlastnictví, osobní svobody, základní práva.
To vše by mělo být podle plánů nového světového řádu minulostí. Tyto plány byly vymyšleny ve Schwabovo think tancích a sám Schwab je masivním a agresivním způsobem prezentoval a předložil v různých knihách a na různých platformách. Mýtus, že záměry a obsah NVO jsou čisté konspirační teorie, je opakovaně šířen médii loajálními k západní politické linii, která ze sebe v anticipační poslušnosti činí hlas Světového ekonomického fóra, ale faktická situace je taková, že tyto údajné konspirační teorie šíří sám Schwab. Letošní setkání Světového ekonomického fóra právě začalo v malebném a exkluzivním Davosu ve Švýcarsku. Obec v kantonu Graubünden, který má pouhých 12 000 obyvatel, zaplavilo přes 3 000 pozvaných hostů. O obyčejných lidech se rozhoduje za zavřenými dveřmi a ti samozřejmě nemají vůbec co říkat. Na setkání dohlíží na 5 000 policistů. Tak a my se hned dostaneme k další zprávě. Ta se též týká Davosu, protože v Davosu řeší velké dilema. Globalismus jim totiž končí. Světové ekonomické fórum je kvůli konci globalizace v krizovém režimu. Světové elity z biznisu a politiky se znovu setkávají ve švýcarském Davosu. Tam vládne kvůli procesu deglobalizace velice napjatá nálada. Myšlenka jediné světové vlády se Světovému ekonomickému fóru nyní vzdaluje. Atmosféra na Světovém ekonomickém fóru ve švýcarském Davosu ještě nikdy nebyla tak napjatá. I pořad veřejnoprávní německé televize ARD Tagesschau mluví o takzvané kroupovité náladě, v němčině Verhagelter Stimmung, protože dnešním světem otřásají uměle vyvolané krize. Především jeden proces dělá problémy elitám z politiky a biznisu. Globalizace je totiž u konce. Začíná proces deglobalizace. Larry Fink z BlackRock to takto vyjádřil již před rokem. No a Rusko se summitu Světového ekonomického fóra neúčastní. A tentokrát již Světové ekonomické fórum došlo, jak je svět roztříštěný. Rusko se Světového ekonomického fóra neúčastní a je izolováno. Já jen připomenu, že Rusko bylo vždy v předchozích letech zváno na tato fóra, na tato setkání a vždy se jejich zástupci ruští zúčastňovali. Proto by měl pronést projev ukrajinský prezident Zelensky. Čína a USA jsou rozděleny více než kdy jindy. Japonsko a Čína také. Indie a Japonsko jsou proti Číně. Lidé v Davosu nyní mluví o roztříštěném světě. Výkonný ředitel Světového ekonomického fóra Alois Zwingli v současnosti vidí ve světě multidimenzionální nebezpečné prostředí. V den geopolitického rozdělení přichází inflace, energetická krize, dluhová krize a krize růstu. No a globalizace, jak ji známe, definitivně skončila. Pro Klause Schwaba se naděje na jednu světovou vládu zmenšují. V Davosu je sice demonstrována jednota, ale v zákulisí vršou protiklady. Moritz Koch pro německý deník Handelsblatt z Davosu uvedl, cituji, hlavní otázkou bude, jak se globální korporace a politici dokážou přizpůsobit nové éře, v níž se ekonomika bude muset podřídit politickým bezpečnostním úvahám. Mezitím je význam a relevance Světového ekonomického fóra stále více zpochybňována.
sociolog Michael Hartmann z Technické univerzity v Darmstadtu pro německý veřejnoprávní rozhlas Radio 1 RBB vysvětluje, cituji, Davos byl vždy velkou masou zastánců globalizace. A se svými prognózami, že globalizace bude prospěšná všem, že přinese blahobyt všem na světě, alespoň povrchně, měli dlouhou dobu pravdu. A globalizace, jak je známe, podle mého názoru skončila. V podstatě je to vždy o tom, že velké firmy a vrcholní politici diskutovali a zastupovali zájmy svých států a určitých velkých kruhů v těchto státech a firmách. Nikdy to nebylo o ničem jiném. Vstup Švédska do NATO se opět komplikuje. Na vině tomu je pře o Kurdy Švédska a Turecka. Švédsko a Turecko jsou opět v rozporu kvůli neshodám ohledně toho, jak se vypořádat s Kurdy. Turecký prezident Recep Tayyip Erdogan opět vyzývá Švédsko, aby podniklo v otázce Kurdů určité kroky. Pokud Švédsko odmítne podmínky splnit, tak mu opět hrozí, že mu Turecko žádost o vstup do NATO zamítne. Vstup Švédska do NATO je stále nejistý. Současná švédská vláda je ze vstupu do NATO méně nadšená než předchozí socialistické vlády. Schválení takového kroku také dosáhlo nového minima ve švédské populaci. Prohlášení nejvyšších představitelů americké armády, že by se švédské ostrovy mohly využívat jako přirozené letadlové lodě pro americké bombardovací perutě, možná vyzbrojené i jadernými zbraněmi, se v zemi setkali s širokým odmítnutím. Kromě toho je tu také turecký prezident Recep Tayyip Erdogan, který považuje Kurdy za teroristy. Ve Švédsku jsou Kurdové podporováni, a to jak politicky, tak finančně. Tato podpora zahrnuje jak kurdské vojenské skupiny, jako je IPG, tak kurdské politické skupiny, včetně PKK. Všechny tyto skupiny mají ve Švédsku oficiální bankovní účty. Je tomu tak i přes skutečnost, že dohoda o vstupu Švédska do NATO jasně říká, že Finsko a Švédsko IPG a PID nepodporují. No a v přístupové dohodě se dále uvádí, cituji, Finsko a Švédsko se zavazují zabránit aktivitám a růstu PKK a všech ostatních teroristických organizací a aktivitám jakéhokoliv jednotlivce, skupiny nebo sítě přidružené k takovým teroristickým organizacím nebo jimi inspirované. Přístupová dohoda dále zakazuje Švédsku a Finsku Kurdy financovat. Finsko a Švédsko prošetří a zakážou veškeré financování a náborové aktivity prováděné PKK a všemi ostatními teroristickými organizacemi a jejich přidruženými společnostmi, členy nebo inspirovanými skupinami nebo sítěmi popsanými v odstavci 5. To je citát dalšího odstavce z té dohody. Ale to je přesně to, co Švédsko dělá. Turecko dává švédské vládě ultimátum, aby změnila ke Kurdům postoj. Pokud nebudou požadavky tureckého prezidenta Erdogana splněny, odmítne vstup Švédska do NATO. Ani pokusy o úplatky z Washingtonu nepomáhají. Výměnou za dohodu bylo Turecku přislíbeno dodání nových bojových letadel, válečné vybavení, aby Erdogan mohl pokračovat ve své genocidě proti Kurdům. Ani to s Erdoganem ale zatím nehnulo. A nyní se podíváme do Německa, protože tady se zelená klimatická politika trošičku hroutí.
Němečtí odborníci totiž varují, že hrozí nebezpečí výpadku proudu a blackoutu způsobeného elektromobily. Elektromobily potřebují hodně elektřiny. Ovšem s ohledem na postupné vyřazování jaderné energie v Německu a uhlí samozřejmě a sankce za zemní plyn vůči Rusku se elektřina v Německu stává vzácnou. Spolková síťová agentura doporučuje uživatelům nabíjecích stanic elektromobilů alespoň dočasně dodávku energie omezit. Politika německé spolkové vlády a byrokracie Evropské unie v Bruselu je ideologicky zamlžená a zaslepená, takže se nebere ohled ani na ty nejjednodušší souvislosti. Zelení se chlubili, že přechod v energetice a přechod na dopravu lze realizovat současně. Podle eurokomisařky Ursuly von der Leyenové, která se také zasadila o elektrifikaci dopravy, ulicemi Německa by mělo jezdit co nejvíce elektromobilů a nahradit vozidla se spalovacími motory. Já jen takovou poznámku. Berlín do konce tohoto roku chce mít veškerou hromadnou městskou hromadnou dopravu na elektriku. V případě autobusu jsou to autobus elektrobusy na baterie. Odkud bude ale Německo elektřinu čerpat? Ptáme se, odkud se má brát všechna ta elektřina. Zvlášť, když se Německo vymaní z jaderné i uhelné energetiky. V polovině dubna mají být odstaveny zbývající jaderné elektrárny. A jak to má fungovat, když se má kvůli sankcím proti Rusku snížit i závislost na zemním plynu pro výrobu elektřiny? A co když se dodávka elektřiny z větrných turbín a solárních systémů sníží například během zimy? No, spolková síťová agentura varuje před výpadky proudu. Nyní spolková vláda stojí jako, jak se říká, císař bez šatů. Spolková síťová agentura varuje před výpadky proudu, pokud bude pokračovat takzvaný boom elektromobilu a tepelných čerpadel, který je podporován státními dotacemi, jak informují například německá mainstreamová média Welt, Zeit nebo Berliner Zeitung. Spolková síťová agentura doporučuje uživatelům nabíjecích stanic alespoň dočasně omezit dodávku energie. No a špatné znamení pro automobilový průmysl. Výrobci vozidel doufají, že se síť dobíjecích stanic rychle rozšíří a řidiči elektromobilů budou moci svá vozidla nabíjet co nejrychleji. Pokud není k dispozici dostatek elektřiny, je celý plán infrastruktury nabíjecích stanic jednoduše k ničemu. Ve Švýcarsku se dokonce vedla debata o zavedení dočasných zákazů jízdy pro elektromobily, právě aby se snížilo rizikům výpadku proudu. A nyní jedna velice zajímavá zpráva, protože vrcholem klimatického šílenství je momentálně kompostování lidských ostatků. New York legalizuje kompostování lidských ostatků, ale není první, kdo takovouto formu nakládání s ostatky, s lidskými ostatky zavedl. Poslankyně z řad amerických demokratů odůvodňuje kompostování zemřelých lidí ochranou klimatu. Tento způsob nakládání s ostatky zesnulých lidí podle poslankyně snižuje uhlíkovou stopu. No a kompostování bylo nyní v New Yorku uzákoněno. Stát New York zařadil kompostování lidských ostatků mezi své zákonné režimy pohřbívání. Změnu zákona schválila guvernérka státu Kathy Hochul,
což je demokratka na přelomu roku, jak informoval eFame News. Zákon popisuje přirozenou organickou redukci jako proces uzavřené zrychlené přeměny lidských pozůstatků na zemskou hmotu ve struktuře, místnosti nebo jiném prostoru. Získaná půda se pak používá pro růst rostlin. Kalifornská demokratická členka parlamentu Christina Garciová, která podobnou změnu v zákoně svého státu loni sponzorovala, odůvodnila v té době odklon od tradičního pohřbívání a kremace jako ekologičtější. Díky tomu je stát New York, a nyní pozor, již šestým státem USA, který umožňuje kompostování zesnulých lidí. V Německu například je přímé kompostování mrtvých zakázáno. Povolena je pouze kremace a následné uložení do biologicky rozložitelné urny v takových těch lesících. V němčině se tomu říká Friedwälder. Já se, vážení posluchači, omlouvám, ale mě tady technicky vypadla jedna zpráva, takže já vám pustím teď jednu písničku a za pár vteřin se přihlásím zpátky. Já musím tady vyřešit menší technický problém, takže se omlouvám, za pár sekund jsem zpátky. Tak, vážení a milí posluchači, jsem zpátky. Ještě jednou se velice omlouvám a pokračujeme tedy v našich zprávách. Další zpráva se týká Maďarska a maďarského premiéra Viktora Orbána. Evropa, Ukrajina a ekonomika. Maďarský premiér Orbán si myslí, že Evropa prohrála válku, z níž těží USA. Maďarský premiér nyní přiostřuje tón debaty o sankcích Evropské unie vůči Rusku. Sankce jsou podle něj velkou chybou, ze které budou těžit pouze Spojené státy, přičemž Evropa bude velkým poraženým. Podle maďarského premiéra Viktora Orbána jsou sankce EU proti Rusku velkou chybou. Sankce proti Rusku podle Viktora Orbána Evropě a jejím lidem jen škodí. V rozhovoru pro maďarský státní rozhlas tvrdil, že sankce jsou nesmyslné a že pokud by byly zrušeny ceny energií a inflace by se snížily na polovinu. Zatím Orbán říká, že Spojené státy válku vyhrávají, zatímco Evropa bude největším poraženým. Orbán dále říká, že se stále čeká na západního vládce, který se odváží přiznat chybu, aby ukončil evropskou inflaci a energetické krize. Zdůraznil, že jeho země je statečná, ale není dostatečně silná, aby ovlivňovala politiku Evropské unie. Orbán dodává, že je zapotřebí vůdce s velkými bicepsy a širokými rameny, který je dostatečně odvážný, aby uznal chybu a zaujal ráznější nebo razantnější linii. Jisté je, že USA válku vyhrály a Evropa prohrála. Probíhají diskuze o tom, zda Rusko vyhrálo nebo prohrálo. Ale pokud mluvíme o penězích, nelze říci, že Rusko ztrácí příliš mnoho. Nechal se takto slyšet Viktor Orbán. Podle maďarského premiéra by měly být sankce vůči Rusku zrušeny. Jsou zbytečné a poškozují pouze evropské země a lidi. Pokud by byly sankce zrušeny, ceny energií a inflace by se snížily na polovinu, připomenul Orbán. Takže to byl zajímavý příspěvek z Maďarska.
A my pokračujeme dále, protože tady máme jednu zprávu týkající se dalších kroků Evropské unie, které nejsou nikterak pozitivní. Jak Evropská unie uměle vytváří nedostatek potravin. Evropská unie chce daněmi a zákazy drasticky omezit produkci masa. Členské státy OSN a Evropské unie se před lety rozhodly přijmout mezinárodní smlouvu OSN s názvem Agenda 2030 udržitelného rozvoje. Jedním z cílů této agendy je boj proti hladu a chudobě. Evropská unie ale dělá nyní úplný opak. Česká republika tuto agendu podepsala za Sobotkovy vlády v roce 2016. Takzvaný boj proti masu je další přední linii Evropské unie v boji proti změně klimatu. Kvůli závazkům vůči Evropské unii hrozí členským státům sankční daně a zákazy. No a kvůli záchraně klimatu zlikvidujeme produkci masa. Evropská unie dlouhodobě prosazuje, aby její členské státy tvrději zakročily proti produkci masa. Zdůvodňuje to tím, že kvůli záchraně klimatu je třeba dodržovat emisní předpisy. Proto existuje velmi reálná možnost, že členská země v blízké budoucnosti uvalí daň nebo dokonce úplný zákaz na produkci masa. To píše podnikatel Chadwick Hagan pro Epoch Times. Hagan dále považuje za pravděpodobné, že taková opatření proti produkci masa zavedou nejdříve ve Švédsku, Dánsku nebo Nizozemsku, kde k tomu již dochází. V opačném případě by tyto tři země mohly mít problémy s Evropskou unií, protože mají právně závazné plány nulové čisté hodnoty emisí a klimatických ukazatelů. Jejich nevýhodou je nyní i skutečnost, že mají v poměru ke své velikosti poměrně velké hospodářství. No a Dánsko například je jedním z největších evropských producentů masa. Zejména Dánsko má významný masný průmysl. Dánské příjmy z masa byly loni 4,4 miliardy dolarů a očekává se, že porostou o více než 5% ročně. Dánové produkují především obrovské množství vepřového masa z asi 32 milionů selat ročně. Mnoho milionů těchto prasat se prodává do jiných zemí Evropské unie, zejména potom do Německa a do Polska. Navzdory velké produkci masa však Nizozemsko, Švédsko a Dánsko berou klima a omezení spotřeby masa velmi vážně. V Haarlemu, městě západně od Amsterdamu, je od roku 2024 zakázána reklama na maso. S masem se zde zachází prakticky jako s cigaretami nebo alkoholem. Podle politiků by občané měli jíst vysoce zpracované napodobeniny masa na bázi rostlin a hmyzu nebo se uchýlit k masu z dovozu. No a rostlinné potraviny jsou podle Saxo Bank ekologičtější. Saxo Bank v prosinci zveřejnila svých 10 předpovědí pro rok 2023. Bod 5 říká, že letos by jedna země mohla rozhodnout do roku 2030 zakázat veškerou produkci masa. Analytik Sharushanana píše, že více než třetina světového obilí se používá jako krmivo pro zvířata a že kolem 80% světové orné půdy se používá k pastvě dobytka. Mícení lesů pro produkci masa má za následek ztrátu biologické rozmanitosti, erozi půdy
a znečištění vody živočišným odpadem a používáním hnojiv na krmné plodiny, řekl Shanana. Celosvětově je produkce potravin zodpovědná za třetinu všech emisí skleníkových plynů, přičemž využívání zvířat k produkci masa způsobuje dvakrát větší znečištění než produkce rostlinných potravin. No a do roku 2050 ze 70 kg masa na 24 kg masa na osobu. Navzdory energetické krizi vidí Shanana rostoucí závazek ke klimatickým prioritám, zejména v Evropě. Aby bylo dosaženo cíle nulových čistých emisí do roku 2050, musí se spotřeba masa snížit ze současného průměru OECD, který je přibližně 70 kg na osobu a rok, na 24 kg. Německo a Švédsko se zavázaly dosáhnout uhlíkové neutrality do roku 2045, zatímco Spojené království, Francie, Dánsko a další země usilují o rok 2050. Podle prognózy Shanana chce letos alespoň jedna země Evropské unie prodloužit své vedení v klání o nejagresivnější klimatickou politiku a od roku 2025 zavést rostoucí daň na maso. Kromě toho se plánuje úplný zákaz veškerého domácího masa do roku 2030, aby se šetřilo životní prostředí a klima. Zákaz je odůvodněn tím, že budou k dispozici vylepšené napodobeniny masa na rostlinné bázi a, cituji, humánější na emise méně náročné technologie masa z laboratoře. Dvě takové izraelské laboratoře již stojí právě například v Nizozemsku. Takže máme se na co těšit. Tak, vážení a milí posluchači, a protože jsme zde neměli dlouho novou anketu, tak teď už tu novou máme, tak se na ní podíváme a připomeneme si, nebo řekneme si k ní důležité události a aktuality. Nová anketa: měla by Fialova vláda žádat Evropskou unii o výjimku z dodržování cenového stropu na dovoz ruské ropy? Ruský prezident Vladimír Putin zakázal vývoz ropy a ropných produktů zahraničním odběratelům, kteří dodržují cenový strop stanovený Západem. Země G7, EU a Austrálie stanovily tento horní cenový limit pro ruskou ropu na začátku prosince 2022. Omezení vstupuje v platnost začátkem února 2023, tedy v podstatě už za pár dní. Putinovo omezení vývozu ruské ropy začíná 1. února 2023. Bulharsko je do konce roku 2024 vyňato ze zákazu Evropské unie na dovoz ruské ropy, neboť její rafinérie jsou závislé na ruské ropě. Vláda České republiky žádné výjimky nevyjednala. Prosazuje naopak stále tvrdé a nekompromisní blokování dovozu ruských surovin do České republiky. Měla by tedy Fialova vláda žádat Evropskou unii o výjimku z dodržování cenového stropu na dovoz ruské ropy? Ano, ne, anebo nevím. Můžete hlasovat na stránce www.geopolitan.net. No a pro připomenutí, tak Putin tedy zakazuje vývoz ropy do zemí s cenovými stropy. Ruský prezident Putin zakázal vývoz ropy a ropných produktů zahraničním odběratelům, kteří dodržují cenový strop stanovený Západem. Země G7, Evropská unie a Austrálie stanovily tento horní cenový limit pro ruskou ropu na začátek prosince.
Omezení vstupuje v platnost začátkem února, jak jsem říkal. Rusko nadále údajně sníží produkci ropy. No a Putin vydal dekret zakazující prodej ropy. Ruský prezident Vladimír Putin vydal dekret o zákazu prodeje ropy pro ty odběratele, kteří právě cenový strop uvalený Západem na tuto surovinu uplatňují. Dodávky ruské ropy a ropných produktů zahraničním společnostem a jednotlivcům jsou zakázány, pokud smlouvy, cituji, mají přímo nebo nepřímo zabudovaný mechanismus pro stanovení cenového stropu. Tak uvádí dokument zveřejněný, myslím, že to bylo, ano, koncem prosince. Koncem prosince, a to v oficiální právní databázi Ruské federace. No a zákaz se vztahuje na všechny fáze až po koncového uživatele, jak dále uvádí dokument. No a od 1. února 2023 tedy již nebude žádná ruská ropa. Putinovo omezení vývozu ruské ropy začíná 1. února 2023. Zákaz ropných produktů má podle vyhlášky vstoupit v platnost k pozdějšímu datu, které určí ruská vláda. A podle posledních informací se má stejné datum vztahovat nejen na ropu, ale i na naftu, alespoň podle německých médií. Zákazy by měly platit minimálně do července 2023. Vyhláška neobsahuje seznam zemí, kde se ruská ropa a ruské ropné produkty nesmí prodávat. Naprostá většina zemí, které cenový strop zavedly, již své nákupy zastavila, což naznačuje, že dopad dekretu by mohl pouze zpočátku být omezený. No a od 1. února by již dotčené země neměly mít možnost získávat ruskou ropu po moři. U ropných produktů, jako je benzín a nafta, už tedy ruská vláda stanovila datum a bude to taktéž toho 1. února. Dekret, tedy jak jsem říkal, tak je platný do 1. července 2023. No a trh samozřejmě na reakci Moskvy, trh čekal na reakci Moskvy na cenový strop $60 za barel, který byl Západem zaveden 5. prosince. Tehdy vstoupil v platnost limit skupiny 7 průmyslových zemí na vývoz ruské námořní ropy. Cenový strop znamená, že kdokoliv, kdo chce mít přístup k základním západním službám, zejména pojištění, tak může učinit pouze v případě, že zaplatí $60 nebo méně. To má snížit ruský příjem při zachování dodávek ropy na světový trh. Cenovou hladinu je třeba kontrolovat každé 2 měsíce. Jedná se o ropu dováženou tankery. No a cenový strop ale ztráty ruské ekonomice rozhodně nespůsobí. Současná hranice $60 totiž nespůsobí ztráty ruské ekonomice, rozpočtu ani energetickému sektoru. Jednoduše proto, protože země v současnosti prodává svou ropu za podobné ceny, jak minulý týden uvedl prezident Ruské federace Putin. Nejdůležitější ruská odrůda ropy Ural se však prodává nebo obchoduje hluboko pod mezinárodními referenčními hodnotami. Rusko bylo nedávno schopno prodávat jiné druhy ropy za cenu vyšší než $60 za barel. V Asii je cenový strop pro ruskou ropu stanovený zeměmi G7 samozřejmě ignorován. No a ruská produkce tedy bude v následujícím roce dále klesat. Začátkem příštího roku by ruská produkce, tedy teď někdy, by ruská produkce ropy mohla klesnout o 500 000 až 700 000 barelů denně.
což je asi 5 až 6% současné produkce země, jak to uvedl tedy koncem prosince vicepremiér Alexander Novak. Snížení produkce znamená jedno, znamená to prudký nárůst cen ropy a pohonných hmot samozřejmě. No a já jenom k tomu dodám, že německá média nyní samozřejmě informují nebo spekulují o tom, co se po 1. únoru stane, protože nejen ropa, ale i nafta, kterou například potřebují Němci, tak ten nedostatek by měl, alespoň podle některých německých médií, rapidně zvýšit právě ceny, a to zejména té nafty. Jednoduše proto, že Německo bude dostávat té nafty v podstatě jenom půlku, než co dostávali do nynějška. Takže uvidíme, co nás po začátku únoru čeká. V podstatě my se to dovíme, až jak samozřejmě budou reagovat i trhy a podobně. Takže nechme se překvapit. Tak, vážení a milí posluchači, to je ode mě pro tuto hodinu ze studia Berlín vše. Já se opět vám přihlásím v 19.00, kde se spojím s Jirkou Froňkem a probereme si téma voleb. Takže zůstaňte naladěni, zůstaňte s námi a za pár minut se znovu opět uslyšíme. Takže zatím děkuji za pozornost.